Dobrý den, ahoj, vítám vás u videa, které bude takovým návodem, jak si vyrobit dřevěnou lžíci. Ta lžíce může vypadat různým způsobem, já jsem tady vybral pár příkladů, ani jsem je všechny nedělal já, takže vidíte, že každá je úplně jiná, ale my zkusíme vyrobit lžíci takového klasického tvaru, jako má třeba tadyhleta. Na úvod řeknu, co všechno na to budeme potřebovat. Začnu věcma, který si myslím, že budete mít všichni doma. Takže je to pravítko, tuška, nůžky, nějaký papír, potom prkínko na podložení, kus nějakého koberce nebo nějaký silnější látky zase na podložení té lžíce, až to budeme mít skoro hotový, tak aby jsme si ji neotlačili. Dál budeme potřebovat svěrák. Já mám teda hoblici, takže to mám jednodušší, budu si ten obrobek upínat do vozejku té hoblice, ale můžete použít i svěrák. Na čelisti svěráku se prodávají i takové nástavce a kvůli tomu, abyste si ten výrobek neotlačili, můžete si něco vyrobit nebo si tam dát prostě nějaký prkínko, nějak si poradit. Další věc na upínání materiálu, co se nám bude hodit, bude nějaký takovýhle stužidlo, truhlářská svěrka. Dál budeme potřebovat jakoukoliv pilku, já používám tuhle japonskou, ale je to jedno, jakou budete mít. V případě, že budeme chtět na konci tu lžičku obrousit, tak nějaký brusný papír, stačí úplně takovýhle proužky a zrnitosti 80, 150 a 220. A nakonec zřejmě budete chtít tu lžičku nějak ošetřit. Nebudu se v tomhle videu věnovat úplně těm povrchovým úpravám, jenom řeknu, že já to natřu směsí lněného a tungového oleje. Tak a ještě samozřejmě budete potřebovat nějaký materiál. Zase nebudu říkat, jaký, proč. Prostě doporučuji lipový dřevo, abyste věděli, jaký rozměry na tuhle lžíci byl hranolek, který měl rozměry tloušťka 2,5, šířka 5 cm, to znamená šířka dvakrát taková jako tloušťka, a dílka cca 25 cm, to znamená zhruba 5x taková zase jako ta šířka, abyste věděli, v jakém poměru zhruba mají být ty jednotlivé strany, ale je to tak orientačně. Tak a to je z těch základních věcí asi všechno. Z těch, co asi budete mít. A to, co asi mít nebudete, je řezbářský nůž a nějaký dlátka. Řezbářský nůž doporučuju s tímhle rovným ostřím. Dělají se různý, třeba s takovýmhle ostřím šikmým. Ale já si myslím, že většině z vás bude vyhovovat něco takovýhleho. A dál budeme potřebovat jedno dlátko rovný. Stačí úplně obyčejný truhlářský dláto, to si myslím, že taky hodně z vás by mohlo mít i doma v dílně. Takže jedno dlátko rovný a jedno dlátko s takhle půlkulatý, zaoblený. Je jich spousta druhů k výběru konkrétního dlátka a aby bylo vhodný na to, co my chceme dělat, teda na tu lžičku, tak ještě něco řeknu v další části videa. Nejprve si vyrobíme papírovou šablonu, kterou použijeme pro překreslení tvaru lžičky na to dřevo. Takže si překreslíme velikost toho našeho polotovaru na papír. Prostředku zhruba
si uděláme osu. A teďka vlastně si vymyslíme tvar té naší lžičky. Když jsem spokojený s tím tvarem nakresleným, tak ho vystřihnu a udělám si z toho šablonku. Přes tu osu ten papír přehnu a vystřihnu ten tvar podle té jedné poloviny, díky čemuž teda získám dokonale souměrný tvar. A tohle teďka přenesu ten dřevěný polotovar. Tak, základní tvar lžíce, teda z toho pohledu horního, mám přenesený na dřevěném polotovaru a už teďka bych mohl začít opracovávat dřevo pomocí řezbářského nože, ale je tam spousta materiálu, tudíž by mě to dalo hrozně práce, takže já si tu práci usnadním a ty největší kusy dřeva, které přijdou pryč, odřežu pilkou. Máme na hrubo vyřezaný tvar pilkou a teď se potřebujeme přiblížit více tomu obrysu, který máme předkreslený tužkou, a to budeme dělat s půlkulatým dlátem. Takže obrobek si upneme a já vysvětlím, jak s tím půlkulatým dlátem budeme pracovat. Chytneme levou rukou dláto za to želízko, pravou za tu rukojeť, levou ruku si opřeme o hoblici a řežeme tou pravou rukou, tlačíme na to dláto a směřujeme ho a tou levou ho přikládáme k tomu obrobku. Takovýmhle způsobem. Stane se vám určitě, že někdy se vám budou ty vlákna vyštípávat. Zkusím to ukázat. Třeba budu chtít odebírat materiál tady. A když to takhle zkusím, tak vidíte, že ty vlákna toho dřeva se mě jako zaštípávají směrem do té lžíce a to nechci. Řežu takzvaně proti vláknům. Takže
nezbývá, než ty řezy provést z druhé strany. Takže takovýmhle způsobem se přiblížím k obrysu té lžíce. Potom ještě budeme pracovat s drátem rovným a to se používá v podstatě úplně stejným způsobem, akorát, že s tím už v podstatě pak to budeme začišťovat a odstraňovat tyhle ty rýhy nebo drážky potom drátu kulkulatem, že to bude vypadat nějakým takovýmhle způsobem. Ale na to je teďka ještě čas. Teďka tam je ještě docela hodně materiálu, který musím nejdřív odstranit. Takhle ten hrubý tvar lžíce máme a v téhle fázi si překreslíme tvar, vlastně to prohnutí z boku. To je taková vlnka. Kdybychom to neudělali, tak by to byla vařečka a kdybychom to přehnali, tu vlnovku, tak by z toho byla spíše nějaká taková nabíračka. Takže na tomhle tvaru poměrně hodně záleží. Někde v místě za tou nabírací částí by měl být takový vrchol té vlnovky. Možná zhruba tady v tom nejužším místě, kousek za tou nabírací částí. Takže tady to je zhruba ta vrchní hrana obrysu té lžíce a ještě doděláme tu spodní. Tady bude teda nejširší, protože tam budeme vydlabávat my tu misku takovou. A hnedka tady někde už se budeme blížit k té tloušťce, jako bude na té rukojeti a buď může být po celé délce té rukojeti ta tloušťka stejná, nebo se může třeba ke konci zase rozšiřovat. K tomu, jakým způsobem vůbec ten nůž používat. Jednak teda můžu jíst ty řezy takhle proti palci, ale nikdy až takhle to dořezávat k palci, vždycky si to naříznout, potom třeba odříznout z druhé strany a když řežu z druhé strany, tak zase zapřít si levou rukou, chytit si ten obrobek a palcem se zapřít a vlastně zatlačit ten nůž do řezu, do toho materiálu, aby nedošlo k tomu, že mě to bude nějako někde lítat a tak se nějakým způsobem nezranil. No, stejně tady v tom místě, kde budu odebírat materiál, můžu z jedné strany si to nařezat. Z druhé strany potom ten materiál odstranit. Takovýmhle způsobem postupovat, až se dostanu teda k obrysu té samotné líčky. Já si teda ale pomůžu tou pilkou, protože jsem jiný.
Teďka už se pomalu dostáváme do toho 3D tvaru a zase budeme pokračovat hrubé ubírání tím kulatým dlátem. V této fázi už mám v podstatě tenhle tvar skoro na čisto, ten už se změní minimálně. Ze spodu tu lžičku mám opracovanou tak hodně na hrubo, ale teď je potřeba pracovat tady z té vrchní části. Nejprve si tady vydlabeme ten dolík a potom teprve budeme tu lžičku opracovávat z druhé strany. Takže teď se dostáváme k použití těch dlát. Jednak, co se týče profilu, budeme potřebovat půl kulaté dláto. Dělají se to prohnutí s různými poloměry. Měli bychom se přiblížit tím poloměrem tomu poloměru, jaký budeme dlabat. Pokud si vezmeme dláto příliš malé, tak tam budeme mít strašně moc těch rýh, které budeme těžko odstraňovat. Čím více přiblížíme poloměru lžičky nebo toho dlabání s poloměrem toho dláta, tím budeme mít tu práci jednodušší a výsledek bude lepší. Krom teda různých těch poloměrů, tak jste si všimli, že jednak jsou ta dláta takhle rovná, druhá jsou různě prohnutá. Pro začátečníky bych doporučil spíše to dláto rovné, protože je univerzálnější a použijete ho třeba i lépe při tom hrubém opracování celkově té lžíce. Ty dláta prohnutá mají tu výhodu, že například když dlabu nějakou takovouhle nějaký dolík, tak se s tím dlátem dostanu kousek dál, nepřekáží mi tady želízko toho dláta a dostanu se s tím řezem kousek dál než s tím rovným dlátem. Už jsem se dostal do fáze, kdy se mě s tím dlátem rovným docela špatně pracuje tady v prostřední části toho, kde dlabu. Takže ukážu, jaká je výhoda tohohle dláta prohnutýho. Krásně, že si tam dojedu. Jednak teda tady to je ještě, že má větší poloměr toho prohnutí, takže mě líp pasuje do profilu ty lžíce. Teď vlastně podle tohohle vnitřku v podstatě uděláme tu druhou stranu. Ještě tam je hromada materiálu, takže zase začnu odebírat hodně toho materiálu tím půlkulatým dlátem. Zase je dobrý si to nějakým způsobem upnout.
si to občas zkontrolovat prstem, kolik tam toho materiálu mám tady teda v tom místě. Já už přestanu odebírat, ale ty kraje, tam ještě spousta materiálu, ty ještě můžu vzít. Lžíci mám opracovanou tím půlkulatým dlátem. Klidně už by to i stačilo dodělat to tím půlkulatým dlátem načisto a nechat tam tady ty stopy od toho dláta. Klidně to tak může být, ale já pro ukázku teda ještě tu lžíci dočistím pomocí dláta rovného a začistím ještě tím řezbářským nožem. Co se týče dlabání, lžíce je v podstatě hotová a můžeme se pustit do toho broušení. Začneme 80 brusným papírem. Teď jsem to obrousil, takže zmizely všechny stopy po opracování dlátem a nožem. S 80 brusným papírem a teď přejdu na 150 a nakonec to vemu 220 a potom už to můžu vzít tím olejem. Máme vybroušeno.
Můžeme to natřít tím olejem. Pokud se sami pustíte do výroby lžíce, tak přeju, ať se vám to povede. Dejte vědět, jak to šlo, jak se vám líbilo tady to video, případně co bych měl upravit, natočit jinak. Pokud budou dobré ohlasy, tak určitě rád natočím zase nějaký další videonávod. Naschledanou a čus.